Jdi tam, jdi tam, vole, teď to tam zadeň, vole. Co kubal ty? Nebo budeme čekat na nějak přijdu a pak úplně rychle musíš kulit. On to vytrhnul. Tak sik, metr. Co tam máme? Joj, pičku, že my robíme zadarmo. To už bude stickat. Teď budeš mě čucát. Nedílej, more. Vidí to máma moje láka. Lev, vy. Lev.